sešli jsme se na akci, která probíhá v rámci Evropského fotbalového týdne, který se po celé Evropě koná na podporu sportu osob s mentálním postižením, zejména s akcentem na kopanou. Hlavní pořadatelem po celé Evropě jsou hnutí speciálních olympiád v jednotlivých zemích ve spolupráci s fotbalovými asociacemi, sportovními klubama, školama, které se věnují výchově a vzdělávání těchto dětí. Naším cílem je především užít si pěkný dny, zažít prožitek z kopané, ale také přivést děti k aktivnímu sportování do sportovních klubů, tak, aby poté mohli vytvořit fotbalové týmy a mohli sportovat i na vyšší úrovni. Akce budou postupně probíhat v několika městech, začínáme zde v Otrokovicích, postupně budeme pokračovat do Zlína a celé dny zakončíme v Praze. V jednom klubu trénuju s kamarádama fotbal, vždycky dělám golmana někdy. Brankářský vzor je můj Petr Čech. Tak samozřejmě ta filozofie je naše, no, věřím tomu, že nejenom našeho Zlínského krajského fotbalového, ale všech je prostě podporovat jakýkoliv sport, respektive fotbal, a je úplně jedno, jestli to hrají jako kdyby děti, holky, nebo kluci, holky, nebo handicapovaní, takže my se říkám snažíme pomáhat, jak se dá, a jednoznačně v tom chceme i do budoucna podporovat a snažit se dál. Jo, baví mě tekličky, střely, nahrávky, nebo pištám fauly, co to bude rozhodčit. Můj nejoblíbenější hráč je Ronaldo, ale mám rád jako víc i Messiho, a lidi to dva. A na fotbale mě baví ta komunita mezi těma lidima, sranda, zábava. Někdy si doma kopu s míčem, někdy jezdím na kolobce a někdy musím mít helmu, abych se nebouhla do hlavy, když budu jezdit. Fotbal bych chtěla hrát a chtěla bych to hrát někde na hřišti, třeba venku, a chodit na nějakou kroužku do fotbalu. Takže význam sportu pro děti s jakýmkoliv handicapem, ať je to mentální postižení, tělesné a sluchové, zrakové, je důležitý v tom smyslu, že jednak děti vedeme k nějakému zdravému životnímu stylu, které přenáší potom do běžného prostředí. To znamená nejenom na těchto akcích, ale mohou zároveň sportovat i potom, když zůstávají doma, v domácím prostředí. A za další bych to viděla v tom, že se setkávají. Setkávají se na těchto akcích se sobě rovnými, což je důležité, zažívají úspěch, což si myslím, že málo kde naše děti mohou zažít, musí být mezi svými. A samozřejmě ten sport je velmi motivuje k tomu, že musí podat jakýsi výkon, což ne vždycky všude a u všeho je. My jako fotbalová asociace, konkrétně grassroots oddělení, momentálně velmi intenzivně podporujeme sociální projekty, do kterých samozřejmě patří hnutí speciálních olympiád, kteří poskytují handicapovaným sportovcům možnost sportovat a hrát fotbal. Jednou i takovou akci je i dnešek v Otrokovicích, a já zase po roce můžu říct, že tyhle ty akce se opět někam posouvají, je tam vidět veliký progres, opravdu lidi, kteří v tomto hnutí dělají, tak dělají skvělý kus práce a my na tom vidíme obrovský potenciál a samozřejmě je smysl, takže samozřejmě hodláme i nadále v té podpoře určitě pokračovat, protože opravdu jsou vidět výsledky a je vidět, že má smysl tyhle akce dělat. Tak gratuluju vítězové tohoto turnaje.